mítinku Velké Pardubické. Prohrál ale oba úvodní starty v sezóně, i letos, i v loni. To už má tento výsledek negativní, ale za sebou, takže se mu hodně věří, sázejícím věří, je předně teď na druhém místě. Poprvé si ovšem vyzkouší v dostihu distanci nad 5 km, ale problém by to být neměl. V čele dostihu teď Baxi Melon s Adamem Čmělem, který hodně často jezdil Direct Lagrange, ale dnes trenér Radek Holčák udělal výměnu. Direct Lagrange jezdí Lukáš Matuský a Baxi Melon Adam Čměl, který by měl s tímto koněm startovat i ve Velké Pardubické, pokud bude vše v pořádku. Baxi Melon Evžen, tedy v čele. Za nimi Kasper na třetím místě, Mahony je také vepředu. Majilis a Kaiserwalzel. A pak zadní části Panther Elusive a úplně poslední Sweet Red Wine. Teď poslouží pod vedle irské lavice. Baxi Melon s Adamem Čmělem jako první. Splněnou kvalifikaci mají 9. místem z té úvodní edice. Baxi Melon se ale Pardubice teprve učí, bude tady, respektive startuje tady dnes po druhé v kariéře. On není dlouho ani v českém tréninku, až od roku 2019. Absolvoval také velkou cenu Merána v loňském roce a skončil na 6. místě. Teď zatáčí na pravou ruku. Evžen s Herbou Miškou si hlídá blízké čelo, také Direct Lagrange. A bude irská lavice následovat, která se skáče z opačného směru. Bývají tam občas problémy. Doufejme, že dnes se vyhnou koni a Baxi Melon hodně přibrzdil. Adam Čměl byl už na krku, ale je tam pád a je to Baxi Melon. Adam Čměl, vypadalo to, že by to mohl usedět. Baxi přibrzdil před tímto skokem a je tam také pád Majilise. A zadržen bude také Direct Lagrange, takže Radek Holčák z tohoto dostihu nebude mít žádnou velkou radost. Bohužel dva koně a oba mimo hru. Vidíte Direct Lagrange vzadu. Zadržen Lukášem Matuským, nevím, jestli se mu tam něco přihodilo. A tak čelo je najednou jiné. Marcus Aurelius s Markem Stromským a Evžen tam volný kůň. Doufejme, že skočí dobře velký hadí příkop, stejně jako všichni jeho soupeři. Panther Elusive, ten tam trošičku zaváhal, Faltejsek se propadl na poslední místo. Až teď vybíhá do záběru našich kamer. Evžen v čele rozstihu, Boana Roty a Mahony. Volný kůň se odpojil, to je dobré, doufejme, že už se ostatním koním nedostane. Marcus Aurelius neskočil hezky a dobře neskočila ani Allegoria a ani Panther Elusive velkou vodu neabsolvoval čistě. Kasper se ocitl s Ferhanovem blízko vedoucího Evžena. Kasper a Evžen, tedy Mahony. Že si vede i Paris Eiffel, slovenský reprezentant rodiny Cagáňových, který startoval 10krát v kariéře, zaznamenal jenom jedno vítězství. Tady Jiří Kousek je v pořádku a to je dobře. Jirka má za sebou tedy dnes už dva pády, bohužel, ale i to jsou dosti. Hlavně, že je všechno v pořádku, doufujeme, že v pořádku jsou i koně. To je hlavní. Mezitím koně absolvovali suchý příkop za lesem. Čele Paris Eiffel, Kasper, Faleiro, Kaiserwalzer je tam také. Drží se i Sakamiro, 7letý valach. Nepříliš zkušený, absolvuje teprve 12. start na skocích. Teď míří před hlavní tribuny, divákům se představí při překonávání živého plotu u hangáru a pak také velkého anglického skoku. Evžen, Kasper,
Paris Eiffel, za nimi Louis Feiler, Kaiserwalzer, Sweetred Wine, Mahony, Buonarroti a Sacamiro. Velký anglický skok. Sacamiro tam měl problémy a Mahony padl na velkém anglickém skoku. Tady Faleiro na suchém příkopu mezi břízkami už ztrácí na čelo, které tvoří Paris Eiffel a Evgen. Za nimi Marcus Aurelius, Kaiserwalzer, Sweetred Wine, Kasper, Buonarroti a Sacamiro. Teď se zdá, že Paris Eiffel získal mírnou převahu, Evgen s Myškou na druhém místě, Kaiserwalzer třetí, Sweetred Wine se tam s Odložilem protáhl dobře na třetí místo, obízený Kaiserwalzer Pavlem Složilem v této chvíli čtvrtý. Oni nám vybíhají na travnatý ovál, čekají na něj už pouze steeplechase skoky, Paris Eiffel, Evgen, Sweetred Wine, Kaiserwalzer, Marcus Aurelius, Buonarroti, ale Kaiserwalzer je dole. Pavel Složil nepřekonal tuto překážku, je naštvaný, aby také ne v závěrečné fázi dostihu, dobře rozjetého dostihu. Buonarroti se tam také posouvá dopředu a Sweetred Wine, obrovské problémy Jana Odložila, ale useděl to a Evgen přechází v poklidu do vedení. Favorizovaný nejmladší účastník tohoto dostihu je v čele. 3-4 délky, možná už 5 před zbytkem pole, které tvoří Sweetred Wine, Buonarroti a Paris Eiffel. Tam je to hodně vyrovnané v tom druhém sledu. Bude to ještě zajímavé. Evgen za posledním skokem, Sweetred Wine, Buonarroti, Paris Eiffel, Kasper, Marcus Aurelius a také Sacamiro běží výborně. Tam si klestí cestu Petr Tůma polem soupeřů a teď je na čtvrtém místě, ale Evgen pod rukama žokeje Jaroslava Myšku. S naprostým přehledem suverén, favorit dostal svému slovu, oparník, na druhém místě dobíhá Kasper, třetí Sacamiro nebo Paris Eiffel, za ním Sweetred Wine, Buonarroti, Marcus Aurelius. Teď dobíhá ještě Rui Faleiro a to je zároveň i poslední kůň, který dokončil tento dostih. Šestiletý Valach stáje Englicovi a Kulhánkovi. Udělal tedy radost nejenom Myškovi, ale i manželce. Tady ještě jirská lavice. A pak Simon šel, přibrzdil už předtím a i překonávání toho seskoku dolů se stalo osudným i Majelisovi a Jiřímu Kouskovi. Tady ještě velký anglický skok, tam upadl Mahony. Bylo schováno za Rui Faleirem. Zvedl se jak kůň, tak jezdec hlavní. Tady závěrečná fáze dostihu a Kaiserwalzer, který neskočil dobře a Pavel Složil dostal, jak se říká, štosa, odrazil se od koňského hřbetu a byl na zemi. Tady ještě Sweetred Wine, který měl také velkou kolizi, Evgen skočil dobře a Sweetred Wine to prometl. Odložil už byl mimo sedlo, ale kůň mu pomohl, vrátil se přímo pod něj a nakonec dostih dokončili, ale tady suverénní vítězství Evgena. Na druhém místě Kasper a třetí buď Sacamiro nebo Paris Eiffel. Asi Paris Eiffel, vypadá to, že ten byl v cíli o trošičku dříve. Se usmíval, povzbuzoval fanoušky, užíval si to. Takovéto vítězství možná nečekal ani on sám. S takovouto převahou a takto suverénní. Poprvé distance na 5 kilometrů a žádný problém, Evgen je opravdu velký, velký talent. Já se snažím prodrat k Jaroslavu.